Montážní linky a stanice jsou navrhovány pro ruční obsluhu, jako plně automatické nebo jako kombinace obojího. Jednotlivé stanice mohou být propojeny dopravníkovým systémem nebo díly mohou být předávány ručně. Montážní linky jsou stavěny podle přání zákazníka v libovolném uspořádání. Montážní stanice, nasazené v linkách nebo samostatně, jsou vyráběny v nejvyšším standardu evropského automobilového průmyslu. Mohou být na přání vybavené nejrůznějším příslušenstvím, například systémy Poka-Yoke, identifikací výměnného nářadí a identifikačními systémy. Linky mohou být řízeny centrálním řídícím systémem nebo decentrálními řídícími systémy pro jednotlivé stanice. Jako řídící systém je běžně nasazován Siemens. Stanice jsou většinou propojeny vysokofrekvenčními datovými sběrnicemi pro řízení a kontrolu montážního procesu a pro sběr procesních dat. Data získaná v průběhu montáže je možné sbírat a archivovat. Jedná se například o výsledky lisovacích operací, data z utahovací techniky, data z měřících a kontrolních operací, statistiku výroby. Data jsou ukládána na disk serveru nebo odesílána do nadřazeného řídícího systému. Data je možné statisticky zpracovávat a vyhodnocovat a výsledky ukládat do databází. Procesy jsou vizualizovány na monitoru. Na tomto spalinovém ventilu vám ukážeme příklad montážní linky, na které se tento díl kompletně sestaví a otestuje. Před vstupem do montážního procesu je na každý díl umístěn držák s identifikačním čipem. Čip zajišťuje identifikaci dílů v průběhu celého montážního procesu. Lepidlo je aplikátorem naneseno do otvoru tělesa ventilu. Dávka lepidla je přesně odměřena. Následuje lisování trubek chladicího okruhu s kontrolou parametrů lisovacího procesu. Trubka je proti tělesu přesně polohována. Jsou nalisována ložiska a pryžové těsnění. Lisovací parametry jsou opět snímány a vyhodnocovány. Nalisované těsnění je následně po montáži pojištěno. Pojištění se provádí roztemováním hrany tělesa ventilu na několika místech speciální temovací hlavou. Částečně smontovaný ventil spolu s ostatními součástkami určenými pro svaření je vložen do přepravní palety. Paleta je dopravena na otočný stůl, kde proběhne svařování. Poloha všech dílů je před začátkem svařování přesně zaměřena digitální kamerou. Výsledky měření udávají souřadnice pro polohu svárů. Sváry jsou po provedení kontrolovány kamerou. Paleta se svařenými díly je dopravena zpět a ventil se vrací na linku. Na stanici umístěné vedle hlavní linky jsou předmontovány držáky a ovladače. Správné provedení procesu je hlídáno dosažením koncové polohy lisovací jednotky. Montáž těsnícího kroužku a připojovací trubky je provedena ručně. Šrouby připojovací trubky jsou připraveny automaticky. Utažení obou šroubů probíhá zároveň. Sestava na paletě je otočena do svislé polohy, je vloženo těsnění a chladič. Šrouby pro utažení chladiče jsou připraveny automaticky. Utahovací proces probíhá synchronně pro všechny šrouby. Žebro na tělese ventilu omezující přístup ke šroubu si vyžádalo jedno netypicky šikmo uložené utahovací vřeteno. Držák pro montáž do motoru je na těleso montován v přesně definované poloze. Stanice je kvůli nebezpečí poškození elektroniky ventilu zhotovena v antistatickém provedení, stejně tak jako následující stanice. Utažení šroubů je poslední montážní operací. Následuje rozřazovací stanice, kde jsou neshodné díly tříděny na vedlejší větev linky, kde jsou díly sejmuty z palety a vyřazeny nebo opraveny. Kompletně smontovaná sestava je otestována. Postupně jsou kontrolovány připojovací rozměry pro montáž do motoru a funkčnost celé sestavy. Mezi měřené veličiny patří těsnost vodního kanálu, těsnost vnitřního prostoru ventilu a průtoky vzduchu při otevřené a zavřené klapce. V případě nevyhovujících výsledků testu je neshodný díl dopraven na vedlejší větev linky.
Smontované a otestované sestavy jsou popsány laserem. Na každý kus je naneseno jedinečné identifikační číslo, umožňující zpětně přiřadit každý díl k uloženému souboru dat, který je získán v průběhu montáže. Hotový kus je sejmut z palety, zabalen a paleta pokračuje po oběžném dopravníku na začátek linky.